Nezaměstnanost na Tachovsku se stále snižuje. V loni na jaře se náš region dostal historicky poprvé pod republikový průměr a drží se tam doposud. Ten trend pořád pokračuje, je to úplně neskutečné, protože stále jsme pod celorepublikovým průměrem a každý měsíc nezaměstnanost stále klesá. Na konci října činil takzvaný podíl nezaměstnanosti na Tachovsku 5,4%, republikový průměr je 5,6%. Zdejší úřad práce měl v evidenci 2002 uchazečů. V podstatě, když to srovnám někdy s rokem 2014 na začátku, tak jsme měli třeba 3,8, jo. Takže prostě je to fyzicky o téměř 2000 lidí míň od doby, kdy jsme měli nejvyšší nezaměstnanost. Zatímco lidí bez práce ubývá, počty volných míst jdou naopak stále nahoru. K poslednímu říjnu jich úřad evidoval 1031. Byly přitom doby, kdy jich v nabídce nebyly ani 200. My prostě už nemáme lidi, abychom uspokojili potřeby zaměstnavatelů. Nová volná místa vznikají hlavně ve stále se rozrůstajících průmyslových zónách. Firmy poptávají skutečně nejrůznější profese. Jsou to řidiči, kuchaři, operátoři, montážní dělníci, jsou to i středoškolské, strojírenské profese a opravdu je ta různorodost veliká. Ve zbývající části roku se očekává, že nezaměstnanost by se mohla mírně zvýšit. Skončí totiž veřejně prospěšné a také sezónní práce. Nárůst by ale neměl být rozhodně nijak výrazný. Takže uvidíme, co přinese čas. Takže zatím si myslím, že ta situace je opravdu velmi dobrá. Úřad práce ale nemá na starosti jen nezaměstnanost. Vydává například také průkazy pro osoby se zdravotním postižením. Následující informace se týkají držitelů těch průkazů, které byly vydány před nebo v roce 2011 a k poslednímu dni letošního roku končí jejich platnost. Lidé si je proto musí včas vyměnit. Lidé od nás dostali výzvy, upozornění. K dnešnímu dni máme vyměněno už zhruba 800 průkazů, ale pořád nějakých 300 uchazečů nemá ještě průkaz vyměněno. Času už přitom není mnoho. O nový průkaz musí držitelé zažádat skutečně ještě letos. Takže bych ráda apelovala na všechny ty, kteří si ještě nepřišli vyměnit průkaz. Přijďte co nejdříve, aby prostě v prosinci tady nebyly fronty, aby se to stihlo. V podstatě stačí jedna průkazová fotografie a to, co mají v té výzvě napsané. V průběhu prosince začne úřad také rozesílat nové žádosti těm, kteří pobírají příspěvek na mobilitu. V tomto případě prý stačí, když přijdou s vyplněným formulářem v průběhu měsíce ledna.